Vážení internetoví diváci, dovolte mi, abych vám představil čtveřici nezávislých filmových tvůrců působících pod názvem Alternative Now. Jedná se bez pochyby o filmaře uznávané, a to především v oblasti sportovní dokumentaristiky, v níž po dlouhé roky patří k tuzemské špičce. Jejich autorská tvorba vyniká především svou hravostí, rozmanitostí obsahové linie a v neposlední řadě strhujícím vizuálním zpracováním. Výsledkem úsilí našich čtyř tvůrců zpravidla bývá film, který diváci doslova hltají a festivalové poroty, jak u nás, tak v zahraničí, s nadšením oceňují. Pro Alternative Now je tato zpětná vazba nesmírně důležitá. Nejen, že si ji velmi váží, ale současně se tak stává hnacím motorem tvorby budoucí. A to je i současně důvod, proč dnes promlouvám k vám, vážení diváci. Alternative Now vás chce totiž oslovit novým filmem, jenž dle vlastních slov tvůrců má být jakousi třešničkou na dortu jejich dosavadní tvorby. Snímek s názvem The Elements má mít poprvé v historii produkce Alternative Now celovečerní stopáž, během které zmapuje tři disciplíny z oblasti extrémního sportu. Každý sport je pak symbolizován jedním konkrétním přírodním živlem a každý jeden živel je zastoupen českým sportovcem. Kromě vizuální rozmanitosti a působivosti snímku je film zajímavý především svým námětem. Zmíněné sporty totiž patří do kategorie těch nejextrémnějších, nejnebezpečnějších a bohužel i nejsmrtelnějších. V současnosti je připravovaný film ve střižnách, kde se střihači probírají desítkami hodin natočeného materiálu a usilovně pracují na tom, aby filmu The Elements vtiskly reálné obrysy. Nicméně u střihačů práce na filmu ještě zdaleka nekončí, neboť aby to byl film takový, jak se sluší a patří, je potřeba ho také pěkně nabarvit, řádně ozvučit a vdechnout mu poutavý hudební tón k navození náležité atmosféry. Naši tvůrci sice pracují na filmu prakticky bez honoráře, ale ačkoliv umí opravdu hodně, tak přeci jen nemohou umět vše. A jelikož, jak se říká, zadarmo ani kuře nehrabe, je třeba externistům za práci zaplatit. A jsme u toho, proč se Alternative Now obrací právě na vás, vážení diváci, a pokorně vás žádá o pomoc. Kromě mnoha různých benefitů, které si můžete prohlédnout v sekci odměn, budíž vám dobrý pocit, že to budete i vy, díky nimž spatří světlo světa dílo v české kotlině dosud nevídané. Tvůrci z Alternative Now totiž umí, a že opravdu umí, to ostatně posuďte sami.
A já už vám v tuto chvíli, dámy a pánové, děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou na slavnostní premiéře v kině Lucerna. A můžete to být právě vy, díky nimž se budou moci otevřít brány kina.